hungry, jo, ty jsi hladovej, vole. Víš, jak tě já nakrmím tím, že jebneš. Jak říkám, I am hungry. Když tady někdo říká I am hungry, tak jenom já. To je moje, všechno moje. Je škoda, ale že do té hry pořád nepřidali ty zvuky, no. Tak a teď jste můj. Ňam. Pardon, že se s vámi moc nebavím, ale já v podstatě ani nevím, co by jsem říkal. U nějaký jiný hry třeba jo, ale u tutý ne. Jo, připravuju, že budu natáčet hru Modern Combat Default, jestli se nepletu, se to jmenuje. Ne, já teď fakt nevím. Nebudu se rozhodně dívat, když tak až po videu. Můžu vám ji potom ukázat. Ale mně se teprve vztahujou data, takže si ji ani nezahrajem. To si ji zahrajeme až někdy potom. Ale slibuju, že ji natočím. Mám s tou hrou dost velký plány. Tak teď ani nevím, jestli jsem byl v top 10 nebo ne. No to je jedno. První má 7000 do pytle. Dobrý den, pane barevňák. Tvoja kaša. Ty vole. Jo. Ale já mám v plánu, že by jsem dneska ještě něco natočil s Nejnem. Takže se máte na co těšit. Ty vole, já to teď úplně dávám. A já teď jsem to za 3 krači zaklepu. Týpek si asi myslel, že mě obmotá. Jo, to je taky dobrý skin. To se mi líbí. Nikdo mi neuteče. Je, papáníčko. No a já tady nechám, aby se pozabíjeli. Ať o mě nebo o sebe. Tady byl. Tyjo, ten modrý měl hrozně hezký skin, ten zkusím najít, jestli tady někde nebude. Až tak bychom se ho v příští hře mohli zkusit dát. Napište mi normálně do komentářů, jestli byste chtěli další díl, protože já už jsem ten Slither nehrál dlouho a nevím, jestli vás ještě pořád baví. Se to dozvím díky těm komentářím. Mi to napište a když tak i nějakou hru, kterou byste chtěli, aby jsem natáčel. Ale pozor, musí být na mobil, protože počítač už sice mám, dostal jsem ho od kamaráda, ale já na něm prozatím nemám internet, já nemám datový kabel. Si potom něco s ním prostě udělám. A potom, když tak můžeme natočit nějaký stream, až se mi to povede. Ale tamhle mě někdo tu lékárničku. Nebo jakoby ten nemocniční skin do pytle. Ne, teď nechci umřít. Pytle, jo. Počkej, teď já jsem v top 10, ty vole, já jsem blbej. Je 5. místo. Chtělo by to dostat se na první, těch 16 000 by možná šlo dát. Tak pojďte, pánové. Přidám vám sem nový exemplář. Abyste si měli s čím hrát. Ale tentokrát to udělám takto, aby se dostal k něm. Ojojoj.
povedlo se to přesně tak, jak jsem chtěl. Jo, teď se tady tyhle ty pozabíjely. Si potom seberu. Tak jeden je dole. Teď by bylo hodně... O, 3. místo! Teď by byla hodně velká škoda, kdyby jsme umřeli. By byla dost velká škoda, kdybych umřel, jo. Jo, a chtěl jsem se vás zeptat, že na něco. Není to jakoby, nemusíte to doopravdy, že nemusíte to prostě, ale jestli byste se nezeptali třeba nějakých vašich kamarádů na to, jestli by se nechtěli jugnout na moje videa a po případě třeba i na Nejnovo a my bychom potom s Nejnem mohli dát společný stream z nějaký hry na počítači, a nebo třeba z mobilu, že by byl společný, nějak bychom to zařídili, aby to byla nějaká prostě dobrá hra, kterou jste si sami vybrali a že by to takhle šlo udělat. Ten, kdo by to chtěl, tak ať dá prostě palec nahoru a já se potom nějak dohodnu s Nejnem. A po případě teda řekněte i nějakým vašim kamarádům, aby se jukli na mý videa a já se nějak zkusím domluvit s Nejnem. On teď s poslední dobou má jakoby o něco méně času než já, protože on si koupil novou hračku a teď na ní furt jenom to bylo ochlup a teď na ní furt jenom jezdí. Jo, my bychom to 1. místo mohli dát. Lidi, jestli dáme dneska 1. místo, tak to bude fakt super. A jestli umřeme, tak se asi zabiju. Ne. Dobrý. Jen si to sežerte a potom sežeru vás. Teda jestli nechcípnu. Tak, ještě něco. To 1. místo dneska musíme dát. Teď hlavně nesmím riskovat. Nesmím. Já bych normálně fakt tady něco rozmlátil, kdyby jsem najednou umřel. Yes, 1. místo. Jo, dobrý. Wow, tak to se neskutečně povedlo. Myslíte si, že dáme těch 20 000? Budeme... No, hlavně, že máme to 1. místo. A yes, nový rekord. Vždycky, když jsem měl tu hru, tak jsem dal jenom tak pod 15 000. Jestli jsem měl někdy víc, tak to je jedno, protože já už si to nepamatuju. No a jak jsem řekl, řekněte to vašim kamarádům, jestli by se když tak nepodívali na ten můj kanál, pokud teda budete mít čas a nebude vám to vadit. No a já potom teda, když tak se zkusím nějak dohodnout s tím Nejnem, buď bychom měli nějakou tu hru na počítač, anebo by to bylo na ten mobil. Ale to už je všechno na vás, co si zahrajeme. Ale, no i když ono vlastně ne. Hele, jestli byste chtěli nějakou hru normálně na mobil, tak mi to napište do komentářů. Jakoby co byste chtěli, aby bylo například v tom streamu, nebo normálně co byste chtěli, aby jsem točil. A když tak, kdyby ten stream byl na tom počítači, tak nějakou hru budu muset ale vybrat já, protože vy byste mi vybrali nějakou jako složitou například, jako je, já nevím, nebo ne složitou, ale nějakou prostě, kterou by ten počítač třeba nezvlád, nebo já ani nemám, jako je například Outlast, nebo nějaký takovýhle věci. A to by ten počítač za první nezvlád a za druhý by ty hry ani prostě já ani nemám. No, takže jak jsem řekl, řekněte to těm kamarádům, já se ještě tak dohodnu s tím Nejnem. No a
to by bylo pro dnešní video všechno. Já se s váma loučím a čau.